Ahoj cestovatelé, vítám vás při sledování dalšího videa. Opět z Mallorky a tentokrát se zaměřím na Palma de Mallorku. V jednom z předchozích videí jsem navštívila zdejší katedrálu, která je za mnou. No a dneska se půjdu projít okolními uličkami historického centra a budu hledat zajímavá zákoutí a architektonické poklady. Za katedrálou je ukrytá tahle nádherná zahrada. Pokud ji budete chtít navštívit, tak si pospěšte do půl druhé, o půl druhé se zavírá. Historické centrum Palmy je doslova protkané labyrintem uliček a rozhodně stojí za to opustit tu hlavní turistickou trasu a vydat se do okolních skrytých ulic a najít nějaká ta zákoutí. No a taky rozhodně stojí za to se dívat vzhůru, protože ta architektura zde je velmi zajímavá a nádherná. V labirintu uliček starého historického centra Palmy se ukrývá spousta takových zajímavých dvorů. Za touhle zdí se nacházejí staré arabské lázně. Je to oáza klidu a jedno z mých oblíbených míst. Vždy, když zavítám sem do Palmy, tak tohle místo navštívím.
Thank you.